V neděli 2. prosince rozezněla kostel Všech svatých v Litoměřicích krásná hudba v podání významných umělců. Sdružení Musica et Education totiž na tento den od 16 hodin naplánovalo další ročník adventního benefičního koncertu pro nevidomé děti na podporu hmatově ilustrovaných knížek. Já se vás tady dovoluji přivítat jménem našeho spolku Musica et Education a ten čas letí, zatímco svátky hudby měly letos 6. ročník, tak tady ty adventní benefiční koncerty, které konáme ve prospěch asociace rodičů, které mají nevidomé a slabozraké děti. Sváteční písně Bizeta, Buccínyho, Beethovena, Chopina a dalších velikánů světové hudby, ale i lidové písně zaspívali pěvci světového formátu, tenorista Jakub Pustina a mezzosopranistka Ester Pavlů. Na piano je doprovodila Marta Vašková. Užít si sváteční odpoledne plné nádherné hudby a zároveň podpořit dobrou věc přišly desítky lidí. Jakub Pustina, rodák ze Žďáru nad Sázavou, měl blízký vztah k hudbě již od útlého mládí, kdy byl členem pěveckého sboru Žďáráček. Jeho profesí se ale stala chemie, kterou vystudoval a ve které také vynikal a získal mnohá ocenění u nás i v zahraničí. Za své přínosy v oblasti analytické chemie získal prestižní cenu držitele Nobelovy ceny Jaroslava Hejrovského. V 21 letech však navštívil operní představení Toska a toho natolik uchvátilo, že se okamžitě začal věnovat opernímu zpěvu. Držitelem několika ocenění z mezinárodních pěveckých soutěží, stvárnil řadu operních rolí na jevištích Státní opery v Košicích, Národního divadla v Bratislavě, Národního divadla v Praze a mnoha dalších skvělých scénách. Litoměřiští diváci se ho oblíbili díky litoměřickým svátkům hudby, které rovněž pořádá spolek Musica et Education. Ester Pavlů je mladá česká mezzosopranistka, hudební vzdělání získávala po celém světě, vystupuje v divadle Josefa Kajetána Tyla v Plzni i v Pražském národním divadle a ve Státní opeře, koncertovala rovněž v opeře Cagliari na Sardinii a jako solistka působí i ve Francii.